Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 10. listopadu 2020 a my začneme velmi dobrou ba skvělou zprávou. Přeji vám příjemný poslech a pojďme na tu vynikající zprávu. Rusko posílá do Karabachu 2000 mírotvůrců. Rusko od 6 hodin moskevského času začalo rozmístěvat mírový kontingent v Karabachu souběžně s ústupem arménských ozbrojených sil, uvedlo ruské ministerstvo obrany. V souladu s prohlášením prezidenta Ázerbajdžánské republiky, předsedy vlády Arménské republiky a prezidenta Ruské federace zahájí Ruská federace od 6 hodin 10. listopadu 2020, což jsou 4 hodiny našeho času, rozmístění mírového kontingentu v zóně konfliktu v Náhorním Karabachu souběžně s ústupem arménských ozbrojených sil, sdělilo ve zprávě. Podle ruského ministerstva obrany bude v Karabachu rozmístěno 1970 vojáků, 90 obrněných transportérů a 380 jednotek dalšího vybavení. Jádrem mírového kontingentu budou jednotky 15. samostatné motostřelecké brigády ústředního vojenského okruhu. Předtím se v zájmu zastavení krveprolití dohodl arménský premiér Nikol Pašinjan s prezidenty Ruska a Ázerbajdžánu Vladimírem Putinem a Ilhamem Alijevem na ukončení bojů v Náhorním Karabachu. Jeho součástí je rozmístění ruských sil na linii střetu a ústup arménské armády. Proti dohodě, za níž Turecko pogratulovalo Ázerbajdžánu k vítězství, ostře vystoupila arménská opozice. Klíčovými body dohody je: úplné příměří je oznámeno od půlnoci moskevského času 10. listopadu. Ázerbajdžánská a arménská armáda se zastaví na svých pozicích. Strany se zavázaly vyměnit si válečné zajatce. Jerevan musí vrátit oblast Kelbajar Baku do 15. listopadu a region Lachin do 1. prosince 2020, přičemž zanechá za sebou 5 kilometrů široký koridor Lachin, který zajistí spojení Náhorního Karabachu s Arménií. Tento bod se zároveň nevztahuje na město Šuša, jehož vydání bylo dříve oznámeno v Baku. Kromě toho musí Arménie do 20. listopadu převést Agdam a část jím držené oblasti Gazachu do Ázerbajdžánu. Podél linie střetu v Náhorním Karabachu a podél koridoru Lachin je nasazen ruský mírový kontingent 1960 vojáků s ručními palnými zbraněmi, 90 obrněných transportérů a 380 vozidel a speciálního vybavení. Mírové síly byly rozmístěny souběžně s odchodem arménské armády. Jejich doba pobytu bude omezena na 5 let s automatickým obnovováním na další 5letá období, pokud se žádná ze stran dohody nerozhodne od ní odstoupit. Bude vytvořeno mírové středisko, které bude sledovat provádění dohod. V příštích 3 letech bude stanoven plán výstavby nové dopravní trasy podél koridoru Lachin, která bude zajišťovat komunikaci mezi Stepanakertem a Arménií s následným přesunem ruského mírového kontingentu na ochranu této trasy. Ázerbajdžán zároveň zaručuje bezpečnost dopravních spojení podél Lachinského koridoru. Vnitřně vysídlené osoby a uprchlíci se musí pod dohledem vysokého komisaře OSN pro uprchlíky vrátit do Náhorního Karabachu a okolních oblastí. Měla by být odblokována všechna hospodářská dopravní spojení v regionu, zatímco Arménie se zavázala zajistit dopravní spojení mezi západními regiony Ázerbajdžánu a autonomií Nachičevanu.
Kontrolu převezmou ruští pohraničníci. Kromě toho se plánuje zajistit výstavbu nových dopravních komunikací, které spojí hlavní území Ázerbajdžánu s Nachičevanskou autonomií. Arménský premiér Nikol Pašinjan dříve označil dohodu o Karabachu pro sebe za velmi těžkou, ale poznamenal, že neexistuje jiné východisko. Ázerbajdžánský prezident Ilham Alijev uvedl, že tyto dohody ukončili urovnání karabašského konfliktu, který trvá od roku 1988. Tak sláva. Situace v oblasti se vyhrotila 27. září. Arménie a Ázerbajdžán se navzájem obvinují z rozpoutání bojů. Do 10. listopadu byly provedeny 3 pokusy o příměří, ale byly neúspěšné. Situaci komplikuje skutečnost, že Baku aktivně podporuje Ankara. Turecko je členem NATO a Arménie je členem OBSE. Tak toto je vynikající zpráva, znamená to, že další útok na Rusko se nepovedl a zároveň nemůže nebo nebyly vyplněny ty úkoly, které nejsou na první pohled patrné, ale my díky Valerii Viktoroviči Pjakinovi o tom víme, a sice, že se mezi sebou měli Arménci a Ázerbajdžánci vyvraždit, a to proto, že toto místo bude potřeba jejich území pro někoho jiného a konkrétně Arménie by měla být podle plánů globálního prediktora poté, co budou odstraněni původní obyvatelé, tak měla být osídlena Armény takovými trošku v uvozovkách, protože jsou to lidé, kteří už mají západní způsob myšlení a postupně se měla začít pěstovat takzvaná arménská apoštolská církev, která měla nahradit církev katolickou, která je na odpis, a to odepisování katolické církve vidíme dnes a denně v přímém přenosu. Takže nic z toho prozatím se nekoná, ale přece jenom jednoduché to ještě nebude a klid, úplný klid tam asi také hned tak nebude. Jak jste asi zaznamenali, tak nad Arménií byl sestřelen ruský vojenský vrtulník. My si k tomu přečteme článek také z prvních zpráv, i ten předchozí článek byl z prvních zpráv. Sestřelení ruského vrtulníku, byla to provokace nebo chyba? Ruský vojenský vrtulník byl sestřelen nad územím Arménie, informovalo Ministerstvo obrany Ruské federace. Při nehodě zahynuli 2 členové posádky, 3. utrpěl lehká zranění. Velení 102. vojenské základny Ruska provádí vyšetřování za účelem zjištění totožnosti těch, kteří stříleli na ruský vrtulník, který se zřítil v Arménii, uvedlo ministerstvo ve svém prohlášení. MI-24 se dostal pod palbu při doprovodu vojenského konvoje na ruskou vojenskou základnu umístěnou v Arménii. Podtitulek: Ázerbajdžán se omlouvá, ale Baku uznává zapojení ázerbajdžánských ozbrojených sil do zničení vrtulníku ruských vzdušných sil. Ázerbajdžánské ministerstvo zahraničí vydalo prohlášení týkající se incidentu s ruským vojenským vrtulníkem, který byl sestřelen 9. listopadu ve vzdušném prostoru Arménie. Ázerbajdžánské ministerstvo zahraničí uvedlo, že v 18.30 byl na Nachičevanském úseku arménsko-ázerbajdžánské státní hranice sestřelen vojenský vrtulník MI-24 Ruské federace. V tomto ohledu je třeba zdůraznit následující. Let vrtulníkem se uskutečnil v těsné blízkosti arménsko-ázerbajdžánské státní hranice, zatímco v oblasti arménsko-ázerbajdžánského konfliktu v Náhorním Karabachu pokračují aktivní vojenské střety. Let se uskutečnil ve tmě v malé výšce mimo zónu detekce radaru protivzdušné obrany. Vrtulníky Ruské federace Air Force nebyly dříve ve stanovené oblasti vidět.
V kontextu těchto faktorů a vzhledem k napjaté situaci v regionu a zvýšené bojové pohotovosti v souvislosti s možnými provokacemi arménské strany se příslušná bojová posádka rozhodla zahájit palbu. Azerbajdžánská strana se ruské straně omlouvá v souvislosti s tímto tragickým incidentem, který je náhodný a nebyl namířen proti ruské straně. Azerbajdžánská strana vyjadřuje upřímnou soustrast rodinám zabitých členů posádky a přeje zraněným osobám rychlé uzdravení. Azerbajdžánská strana prohlašuje, že je připravena zaplatit odpovídající náhradu. No, vážení přátelé, kdo ví, jak to bylo, víme, že Pašinjan je zrádce, tak jak řekl hned poté, co vyhrál tehdy volby Valerij Pjakin, tak skutečně za nějakou dobu následoval tento vojenský konflikt, protože právě pan Pašinjan je pod pindusníkem non plus ultra, tak kdo ví, kdo ten vrtulník ve skutečnosti sestřelil, možná to byl někdo, kdo nechtěl, aby mezi těmito dvěma zeměmi bylo uzavřeno příměří. A teď se podíváme po delší době zase jednou na svět ruskýma očima. Je to svět ruskýma očima číslo 584, který vyšel 8. listopadu na Outsider Media. Evropská civilizace se přičiňuje o svůj pohřeb, to je první článek, respektive titulek prvního článku z této série. Autorkou je Jelena Pustovojtová. Nedávno vyzvala Evropská komise k neodkladnému setkání představitelů Frontex. Evropská komise tuto službu obvinila, že jednala nelegálně, když donutila imigranty vrátit se tam, odkud přišli. Od letošního dubna donutili pohraničníci v Egejském moři na hranici Turecka a Řecka minimálně 6x imigranty vrátit se do tureckých vod. Evropská komise využila data o přistěhovalectví z roku 2016, kdy do Evropy vtrhlo 1,3 milionů běženců a 511 tisíc jich překročilo hranice. 40% nových imigrantů nebylo vízum uděleno už po prvním náhledu. Frontex obvinění odmítl s tím, že pohraničníci chrání základní práva imigrantů a nevracejí je zpět. Loni obdrželo status běženců 295 800 osob ze 714 200 000 přibyvších. Nejméně 400 000 loňských fiktivních běženců se muselo vrátit. Patří se ještě dodat, že existuje 735 835, kteří jsou v Evropě nelegálně. Evropský parlament má za to, že být nelegálem může znamenat, že se člověk správně nezaregistroval, anebo stát Evropské unie ještě zkoumá jeho žádost o udělení azylu. To samo o sobě neznamená, že může být z Evropské unie vyhoštěn. Podle údajů britského Chatham House se z Evropy vrátilo v roce 1918 asi 2018, do vlasti jen 35,9% nelegálů. Loni už jen 31,5%. Ostatní Evropa, tak říkajíc, asimilovala a nyní doplňuje armádu pracujících, kteří se vším souhlasí, dále doplňují kriminální prostředí a imigrační divočinu, jako je tábor Moria na řeckém ostrově Lesbos. Lesbos se stal zdrojem kriminality a nemocí, které ohrožují celou Evropu. 13 000 běženců z Asie a z Afriky změnilo tábor na Lesbu na skládku odpadků a nečistot a potom jej zapálili. Není to vzorek budoucí Evropy? Příklad záchrany lidu země před migranty je z Austrálie. V roce 1901 došlo k masovému bití Číňanů Australany. Australský parlament přijal zákon o omezení práv imigrantů z neevropských států, hlavně Číňanů. Podle zákona byla použita výběrová kritéria pro vstup do země. Mezi nimi byl požadavek napsat diktát o 50 slovech v jakémkoliv evropském jazyce. Podle výsledků
výsledku mohl australský úředník rozhodnout, zda je uchazeč způsobilý ke vstupu do země. Později se tato praxe nazvala Bílá Austrálie. Po dobu 40 let až do konce druhé světové války byl zajištěn vnitřní klid a průmyslový rozvoj kontinentu i přes nedostatek levné pracovní síly z Číny. Rovnost práv a svobod mezi lidmi byla Evropany dosažena za velkého utrpení a zakotvila v jejich filozofii. Avšak taková rovnost se líbí i těm, kteří se o práva a svobody nijak nepřičiňují. Afričané a Asiati se derou přes hranice nikoliv kvůli službě Evropě s její kulturou, pravidly a svobodami, ale aby si okusili vysoký materiální blahobyt, něco ze sociálního koláče EU. Logické je, že práva a svobody imigranta budou končit tam, kde začínají práva a svobody původních Evropanů. Vláda, která to nechápe, riskuje, že bude považována za protilidovou. Austrálie to pochopila už začátkem minulého století. Německo a Evropská unie jako celek to ještě nepochopili. Jestliže to i nadále nebudou chápat, začne rozhodovat ulice. Tak oni to všichni chápou, stejně jako to chápali před 100 lety, jenomže není vůle k tomu zakročit proti imigrantům, protože se jedná o placenými loutkami, které jsou nasazeny doslova do písmene všude, kde se o něčem rozhoduje, tak pomocí těchto loutek naplnit plán globálního prediktora o islamizaci Evropy. Takže to není o tom, že by někdo něco nechápal. Vypadá to prostě. Zakažte přijímání migrantů ve své zemi a ponechte jim možnost žádat o přesídlení na konzulárních službách jejich vlastního zastupitelství. Tam vše posoudí. A aby je nelákalo lezení přes hranice bez ptání, chytejte je a bez debat vracejte zpět, jinak svůj boj o Evropu Evropané prohrají. V Bruselu se připravuje nový pakt o migraci a azylu, který má být základem pro kompromis v Evropské unii mezi jihem, Řecko a Itálie, kam přichází nejvíc migrantů, a severem, Maďarsko a Polsko, které odmítají migranty přijímat i přes zákony Evropské unie. Všimněte si, že nás a Slováky už ani nezmiňují. Tak jsme se stali málo důležitými. Brusel navrhuje Evropě upevnění práva migrantů na sjednocování rodin, zavedení nového mechanismu monitorování porušování lidských práv přistěhovalců a uložení povinnosti platit návrat falešných běženců domů státům, které odmítají uprchlíky přijímat, v závorce Maďarsko a Polsko. V Evropském parlamentu se budou předstihovat ve výmluvnosti v debatách na téma nového paktu o migraci a azylu. Debaty budou dlouhé a chmurné, jako na pohřbu, který evropští úředníci připravují pro Evropu. Převzato ze serveru font.sk.ru. Další článek napsal Kiril Sanin a má titulek Syndrom lockdownu. Nigel Farage najel na politický comeback. Tentokrát má inspirátor strany Brexit v úmyslu bojovat proti karanténě, znovu zavedené kvůli koronaviru a proti dalším strázním země. Britský politik Nigel Farage naplánoval další návrat. Spolu se stejně smýšlejícími chce založit na základně strany Brexit novou strukturu s názvem Reform UK. Hlavním cílem má být boj proti lockdownu, zavedený v Británii, tedy asi zavedenému v Británii Johnsonovou vládou. Nová politická síla by mohla být nebezpečná pro konzervativce. Již dříve se Farageovi povedlo přetáhnout na svou stranu část jejich voličů. Spolu s předsedou strany Tajsím oznámil Farage, že jimi vedená politická síla bude usilovat o název Reform UK, nebo tedy Reform
UK, řečeno česky. Klíčovým úkolem strany má být boj proti totálním omezením zavedeným kvůli COVID-19. Podtitulek: Lockdowny nefungují. V Británii se obnovují přísná opatření. Uzavření obchodů a restaurací bude trvat alespoň měsíc. Dům lze v Británii opustit jen v nezbytném případě. Počet infikovaných Britů je přes milion. Johnson k tomu řekl, že v případě nečinnosti může Británie čekat tisíce úmrtí. Cíl svého politického sjednocení vysvětlují Farage a Tajs nutností boje proti lockdownu, který škodí hospodářství a Britům se již značně znechutil. Tvrdí, že lockdowny nefungují a přinášejí více škody než užitku. Před koronavirem musí mít země cílenou ochranu a omezení musí být určeno jen nejohroženějším skupinám, hlavně starým lidem. Dále říkají, že pro běžné obyvatelstvo Británie je výhodnější koronavirem onemocnět k dosažení kolektivní imunity. Průměrná šance na přežití člověka s diagnostikovaným koronavirem je přes 99,5%. Farage chce změnit tu skutečnost, že v Anglii neexistuje politický hlas proti lockdownu. To samé, vážení a milí přátelé, u nás. To je to, o čem čas od času hovořím, když volám potom, aby někdo zahájil celospolečenskou diskuzi na toto téma, protože tady prakticky nikdo proti tomu neprotestuje, akorát několik lidí na ulici, jak bylo těch několik demonstrací, které nemají význam a navíc jsou ještě i nebezpečné, protože skutečně se na nich může přihodit něco, co potom bude mrzet nejen ty lidi, kteří mohou být třeba zraněni nebo něco podobného, ale nás všechny, protože pokud by v tuto chvíli došlo ke svržení vlády, tak nám bude za pár týdnů ještě podstatně hůř, než když je tady ta vláda, která tu je, byť tedy skutečně není absolutně za co tuto současnou vládu pochválit. Ale vláda složená ze stran demobloku by byla ještě horší. Totéž si myslím i o úřednické vládě, protože ta by prostě plnila příkazy nadnárodního řízení. Tam už není vůbec žádný zájem v případě úřednické vlády kvůli svým voličům nebo kvůli jakémusi u nás spíše hypotetickému, ale přece jenom pocitu zodpovědnosti vůči vlastním voličům. Pokračujeme v článku. Farage chce změnit tu skutečnost, že v Anglii neexistuje politický hlas proti lockdownu. Podle jeho názoru nestačí oponovat jen opatřeními proti viru, ale protože nepracuje celý systém řízení státu, je potřeba zásadní přestavba. Reform UK hodlá vstoupit do boje o volitelná místa již v květnu příštího roku. Tehdy bude země hlasovat pro členy místních volebních zasedání na úrovni hrabství a dále volit vedoucí policejních struktur. Strana se také soustředí na blížící se všeobecné volby v květnu 2024. Podtitulek: Znepokojit konzervativce. Nové politické cíle Farage. Odchod Spojeného království z Evropské unie, což ještě není zdaleka dovršeno. Celonárodní referendum, o které Farage bojoval několik let, je již minulostí. Opustil křeslo v Evropském parlamentu, tak jako i jiní zástupci Británie. Začátkem letošního roku v souvislosti se spuštěním Brexitu. Možná neměl v poslední době nic naléhavějšího a tak se zapojil do volební kampaně v USA. Několikrát se objevil na akcích na podporu Trumpa. Ten jej nazval králem Evropy.
Návrat Faráže do aktivní politiky v Británii by mohl být nepříjemný pro představitele vládnoucích konzervativců. Loni v prosinci se jeho strana při volbách nedostala do parlamentu, ale stáhla část konzervativních voličů. Faráž nebyl členem britského parlamentu, ale 20 let byl členem Evropského parlamentu. Ani v opoziční labouristické straně se leckomu Farážovo směřování nelíbí. Poslanec Lemy napsal, že se Faráž snaží získat hlasy voličů, přičemž riskuje lidské životy a vystupuje proti opatřením na ochranu zdraví v době pandemie. Nazval jej největším oportunistou v britské politice. Podtitulek: Vnitřní nebezpečí. Profesor politologie Matthew Goodwin si myslí, že Faráž má mnoho možností dnešní vládu kritizovat, a to i hospodářské následky Brexitu, které jsou jiné na severu a jiné na jihu Británie, a také v otázkách imigrace. Napsal, může získat mezi 5 a 15% hlasů a to úplně stačí na vystrašení konzervativních poslanců a ovlivnění politiky. Faráž parlamentní místa k ovlivňování politiky nepotřebuje. Podle sociologů většina Britů s přísnou karanténou souhlasí. Proti úplnému lockdownu, no tedy vážení přátelé, jestli souhlasí tak, jako souhlasíme my u nás, tak to je opravdu pěkný souhlas. I když i u nás jsou lidé, kteří s tím souhlasí a je mnoho lidí, kteří mají strach. Proti úplnému lockdownu vystupuje jen necelá čtvrtina dotázaných. Loni v prosinci ve volbách národ majitelů stánků, to bylo v uvozovkách, podpořil konzervativce a za necelý rok po hlasování už vytváří největší vlnu bankrotů v zemi. Je logické předpokládat, že tito lidé budou ukrutně rozezlení a nehodlají to více snášet. Faráž vidí v řečnění kolem koronaviru a Johnsonových opatřeních proti viru možnost návratu k politické debatě, což může premiéra znepokojovat. Faráž už dříve představoval nebezpečí pro hlavní strany a nejen pro konzervativce tím, že hájil populistické názory, které někdy měnily směr národních diskuzí. Johnson se snaží najít zlatý střed mezi zastánci lockdownu a skeptiky, některými i ze své strany. Může se stát, že nakonec neuspokojí nikoho a Faráž, jako ostatně i dříve, může přijít s alternativou. Podtitulek: Na epidemii je možno získat politické body. Úvahy k tomuto tématu ředitele Centra evropských informací při MGIMO Nikolaje Topornina. Faráž se v roce 2006 stal vůdcem pravicové konzervativní strany za nezávislost Spojeného království UKIP, která se zasazovala o Brexit. Od roku 2016 šla strana dolů a Faráž vytvořil novou stranu Brexit, která se zabývala v podstatě jen jedním problémem. Nyní se přežila a v politickém prostoru pro ní nezůstalo místo. Dnes do života Britů zasahuje epidemie koronaviru a tady politik může získat politické body. Po odeznění pandemie bude možno soustředit se na reformy a třeba kritizovat Johnsonovu vládu za některá regulační opatření a na tom stavět opoziční politiku. Dnes jsou britští konzervativci ve špatném postavení, jejich rating silně klesl. Zde je příležitost odvést jak hlasy nespokojených labouristů, tak konzervativců. Faráž chce zůstat ve hře. Možná, že těsný styk s Trumpem a jeho volebním týmem umožnil britskému politikovi důkladně nastudovat jeho politiku, a to i v průběhu letošního složitého roku. Přístup oponenta Bidena je založen hlavně na kritice Trumpa, který nedokázal efektivně zabránit šíření koronaviru. Pokud Trump nezvítězí, bude to proto, že byl nešikovný v boji s COVID-19. Faráž možná přijme některou Trumpovu filozofii a z některých jeho chyb se poučí. A poslední článek.
ze světa ruskýma očima, má titulek Samopaly teroristů rachotí ve Vídni a neb, s tím si Angelo neporadíme, nebo tedy Angelo, myšlena Angela Merklová. Článek napsal Dmitrij Sedov. Ve Vídni, jednom z nejblahobytnějších měst, ve městě klidu a rozkvětu, zazněla střelba ze samopalů. Bylo zabito 5 lidí a 22 bylo zraněných. Útočníka zastřelili na místě, avšak on nebyl sám. Rakouská policie pátrá, zatkla 14 osob a prohlížela na 18 adresách. Podle oznámení se podařilo zjistit totožnost mrtvého útočníka. Byl jím v uvozovkách přesvědčený džihadista albánského původu, rakouský občan vězněný 22 měsíců za šíření teroristických myšlenek. K odpovědnosti se ihned přihlásil Islámský stát s tvrzením, že útok spáchal v uvozovkách voják chalífátu, přičemž zabil a zranil 30 lidí. Rakouský kancléř Kurz prohlásil: věděli jsme o terorismu v zahraničí, ale tato noc se zapíše do historie naší jako noc, v níž se naši občané stali oběťmi teroristického útoku. Tragédie, ke které došlo ve Vídni, nemůže zastínit tu skutečnost, že politika Evropy k tomu dříve či později musela vést. Zároveň ohlásilo zasažení terorismem i Rakousko. Ukázala se bezmoc EU, v níž se nyní debatuje o tom, jak lépe omezit příliv běženců z islámských zemí. Ovšem záležitost nespočívá jen v množství, ale v kulturním a náboženském konfliktu, který si Evropa pustila na své území. Vídeňské události mají zvláštní význam pro Orbána. Vrah je Albánec a v maďarském 9,5milionovém státě žije 10 tisíc Albánců. Jsou dobře organizovaní a řízení v uvozovkách autoritami. Orbán má hranice uzamčené, není účastníkem dublinských dohod o nelegální imigraci, ale albánští muslimové v zemi již jsou. Mohou se v nich objevit emisaři. Například v Sýrii bojuje proti Asádově vládě 650 Albánců. S maďarskou vládou jsou solidární země čtyřky: Polsko, Slovensko a Česká republika, jenomže ti neřídí EU. Rada Evropy připravila projekt paktu o migraci a azylu, jemuž přezdívají sebevražedná Evropa. Členové EU, kteří nepřijmou uprchlíky, budou muset platit za jejich navrácení, jestliže jim bude zabráněno ve vjezdu při prvním pokusu o překročení vnější hranice EU. Bude také zpřísněna hraniční kontrola, zkrácena lhůta pro posouzení žádosti o azyl a urychlený postup při deportaci. Vyšegrádská skupina plánuje zablokovat přijetí paktu. Poláci, Maďaři, Češi i Slováci ve svých zemích nechtějí žádné imigranty z muslimských zemí, ani legální, ani ilegální. Podle nich je lepší orientovat se v kultuře cizí Evropě na dálku a ne u sebe doma. To je bezpečnější. Tedy orientovat se asi tady, nevím, jestli to nevzniklo při překladu, zřejmě mají na mysli, že je lepší angažovat se na dálku a pomoci v místech vzniku toho problému, než až tady u nás. Vídeňský masakr je hlasitým signálem o nebezpečí nejen pro Rakousko a nejen pro země Vyšegrádské čtyřky. Po akci vídeňského střelce se v uvozovkách válka džihádu s největší pravděpodobností objeví ve Francii a v Německu i v dalších zemích Evropské unie. Těch velkých. V zemích východní Evropy nevěří Merklové, která se v roce 2015 zaručovala, že to zvládne. Myslela si, že krizi rozprostře na všechny členy EU, že tam rozmístí uprchlíky a docílí jejich
integraci do evropského života. Nedaří se ani jedno. Ve východní Evropě kancléřce odpovídají, že se s tím nesrovnají. Hlavním důvodem přílivu cizáků do Evropy jsou barevné revoluce a války, které Západ podporuje v muslimském světě. Odtud jsou vyvrhovány stále nové vlny uprchlíků. Bývalé koloniální mocnosti nezměnily svoji koloniální podstatu. Důsledkem snah Evropské unie pod ideovým vedením Merkelové změnit Evropu na špitál s omezeným přístupem pro oběti válek rozpoutaných Západem budou nejspíš nové útoky, podobné těm ze 2. listopadu ve Vídni. Tak bohužel se to nedá vyloučit i vzhledem k tomu, že de facto tady započala ta akce Evropský islámský chalífát, ale potom musela být pozastavena, ovšem ti lidé tady stále jsou, což způsobuje napětí i mezi nimi a zkrátka dobře tímto způsobem se to, je to tedy hrozné, ale tímto způsobem se to upouští, to napětí, takže asi na útoky se můžeme připravit. Doufám, že ne u nás v České republice ani na Slovensku, doufám, že útok nebude žádný nikde, ale bohužel toto je v současné době realita. Teď se podíváme na Slovensko, kde stále řádí černá ruka Matovič. Na hlavních zprávách vyšel dnes tento článek. Blaha, nouzový stav na další 3 měsíce. Znamená to, že nebudete moct protestovat. Pokud půjdete, hrozí vám drakonické tresty. Taraba, bojí se ulice, bojí se lidí, bojí se, že budou muset dělat veřejné obstarávání. Opoziční poslanci Luboš Blaha za Smer SD a Tomáš Taraba, nezařazený člen hnutí KDŽP, nevidí důvody k prodloužení nouzového stavu o další 3 měsíce, jak o tom v pondělí hovořil premiér Igor Matovič za OLANO. Igor Matovič v pondělí informoval, že nouzový stav na Slovensku se může prodloužit o dalších 90 dní. Vládě Slovenské republiky to doporučil ústřední krizový štáb na svém pondělním jednání. Podle poslance Luboše Blahy je úmyslem premiéra hlavně zamezení občanům protestovat proti vládě, která od svého nástupu ztratila důvěru značné části obyvatel. Premiér Matovič právě ohlásil, že nouzový stav se prodlouží o další 3 měsíce, jen tak lusknutím prstu vůdce rozhodl. Poznamenal v pondělí na Facebooku podpředseda opoziční strany Smer SD. Dodal, že prodloužení nouzového stavu podle jeho názoru znamená, že do února lidé nebudou moci protestovat proti vládě a pokud půjdete, hrozí vám drakonické tresty i na doživotí. Tak to rozhodl diktátor. Dále budou pronásledovat lidi a zavírat je na 10 či 20 let za banální zločiny, jako je krádež čokolády nebo hamburgeru, jen aby zastrašili veřejnost. Dále budou likvidovat ekonomiku, ničit obchody a restaurace, obírat lidi o práci, jen aby nás dostali do otrockého postavení. Podtitulek: Pro vládu neplatí stejná pravidla. Blaha v komentáři na sociální síti tvrdí, že pro vládu neplatí stejná pravidla. Vy musíte poctivě sedět v karanténě, jinak vás Matovičova policie zrujnuje. Bez modrého zdrapu, to je ten jejich modrý papír s potvrzením, vás nepustí do nemocnice ani na poštu. Ale když Matovič chce po 2 dnech vypadnout z karantény, vybaví si i s Naděm výjimku. Stačí dát pokyn svému podřízenému Mikasovi, hlavnímu hygienikovi. Jak jednoduché pro papaláše, že?
Zákon neporušují, protože si v parlamentu schválili, že cokoliv přijme Mikasův úřad, platí jako všeobecný právní předpis. Ten chlap získal diktátorské pravomoci a oni přes něj kontrolují stát. Blaha se nebojí používat pojem mafie. Matovičova mafie se rozlezla všude. Terorizují Slovensko a vymlouvají se na covid. Lidi zavřeli doma a zničili jim život. Dostali pod kontrolu policii a prokuraturu a teď je využívají k zastrašování opozice. Vládě podle Luboše Blahy pomáhají i liberální média, která chodí na policejní zátahy. Stačí se podívat, kdo je vlastní a pochopíte, proč korporátně fašistické vládě asistují. Matovičův poradce je partnerem novinářky z Aktualit, která dopředu věděla o zatýkání Gašpara. Co víc dodat, každý asi tuší, odkud chodí pokyny. Cílem je zničit opozici, zastrašit je, kriminalizovat. Matovič ukazuje prstem a kukláči s novináři plní věznice, dodává poslanec za Smer. Podtitulek: Blaha tvrdí, že už to v něm vře. Opoziční poslanec doplnil, že pokud by někdo chtěl proti tomuto všemu něco namítat, tak je to podle premiéra sabotér a bludář. Policie ho zavře za šíření hoaxů, nazvou to extremismem. Za chvíli se možná budou plnit věznice lékaři a epidemiology. A nedej bože, abyste vyzývali k protestům, zavřou vás, až zčernáte. Už to tu je jako za Hitlera. Nouzový stav nepřijali proti covidu, ale proti Slovákům, neboť se jich bojí. Milí přátelé, vře to ve mně. Celý život čtu historické knihy o totalitách, o latinskoamerických diktaturách, o fašismu, o nesvobodě. Uvedl, že může lidi ubezpečit, že premiér Matovič dnes dělá přesně to, co každý diktátor. Donekonečna prodlužovaný nouzový stav, likvidace shromažďování, kriminalizace opozice, fašismus, obyčejný fašismus. A člověk nemusí být profesor historie, aby pochopil, že fašismus neporazíme jen tak lehce. Toto bude tvrdý a dlouhý boj. Toto není zápas o to, zda je lepší Olano nebo Smer. Toto je zápas o holou existenci, o přežití národa, o záchranu Slovenska. Matovič je zlo, čiré zlo, a je jen otázkou času, kdy dostane, co si zaslouží. Vážení a milí přátelé, to je úplně přesné, ale bohužel u nás tyto hlasy nezaznívají, nebo alespoň ne od důvěryhodné opozice. Tady je důležité, že alespoň Slováci, ti lidé, kteří to úplně nechápou, nerozumí tomu, takže přece jenom hlas pana Blahy k ním snad alespoň občas dolehne, aby si uvědomili, o co se tady ve skutečnosti jedná. Jenom upřesním, že ale konec konců to není jenom z vůle pana Matoviče, ale toto je z vůle toho celosvětového řízení, protože akce COVID-19 je řízena celosvětově, je to celosvětový plán a je to téměř všude stejné. Nicméně jsou vlády, které jsou horší vůči svým lidem, jako například ta na Slovensku, a potom vlády, které se v tom přece jenom snaží alespoň trochu kličkovat. Ty kličkující vlády to mají nesmírně těžké, nebo tedy lidé v těch vládách, kteří se snaží, aby ta opatření nebyla tak smrtonosná, jak pro lidi bezprostředně, tak i pro ekonomiku, která nakonec zasáhne také lidi, když nebude fungovat, jakože nefunguje už prakticky nikde pořádně. Takže i ti lidé, kteří se o toto snaží, to mají strašlivě těžké, protože, jak jsme o tom hovořili už mnohokrát, ty americké státní elity, které dosud vykonávaly politiku globálního prediktora, respektive politiku, vykonávaly příkazy a plány globálního prediktora, tak za ty roky, co jsou u moci,
tak prorostly jako rakovina doslova do celého světa. Takže ti takzvaní podpindosníci neboli slouhové amerických státních elit jsou všude, jsou ve vládách, samozřejmě je mají všude Američané na svých velvyslanectvích po celém světě, v neziskovkách a tak dále a tak dále. A proto v současné době je pro ten, který stát v Evropě, hlavně v Evropě, všimněte si, že teď to zasahuje hlavně nás, Evropany, protože především Evropa má snížit svou spotřebu. S Evropany se do budoucna nepočítá, mají být vyměněni, to všechno znáte a ty jednotlivé plány takto spolu hrají dohromady. Jenom podotýkám, že pana Matoviče tam dali proto, aby plnil příkazy toho nadnárodního řízení, což tedy činí, jenomže to činí až příliš asi vehementně a příliš průhledně, takže už ho mají plné zuby asi i ti, kteří ho do té funkce dosadili, protože on je opravdu velmi neschopný, co se týče řízení. Pokračujeme ještě v tom článku. 6 trestních oznámení. Blaha zároveň informoval, že v pondělí podal na Igora Matoviče až 6 trestních oznámení, která ukážou, zda už má policii plně pod kontrolou nebo ještě existují ostrovy svobody. Toto je každopádně jen začátek. Totalita je zpátky, už si to konečně řekněme na rovinu. Vy jste oběti totalitního režimu, jste disidenti, jste bojovníci proti fašismu a tak na vás jednou dějiny budou hledět. Zvítězíme. Podtitulek Tomáš Taraba. Prezidentka už zalezla. Prodloužení nouzového stavu navzdory zlepšující se epidemiologické situaci okomentoval i poslanec Tomáš Taraba, nezařazený, který si také myslí, že vláda se bojí protestů, bojí se ulice, bojí se lidí, bojí se, že budou muset dělat veřejná obstarávání, aha, že budou muset dělat veřejné konkurzy, tendry a ne zadávat zakázky přímo. Proto potřebují nouzový stav. Slovensko ho nepotřebuje. Pandemie není. Sami nám to naměřili, poznamenal Taraba. Všiml si i toho, že ke krokům premiéra Matoviče se už vyjadřuje stále méně dalších vysoce postavených ústavních činitelů. Prezidentka zalezla Sulík po odsouhlasení kšeftíku s antigenními testy zalezl také na místo ochrany svobody, asistují v prosazování sanitární totality. Moje výzva poslancům, aby byla svolaná mimořádná schůze parlamentu, která zruší nouzový stav, je ještě aktuálnější, než byla ráno 17.11. Se půjdu po Hodžově náměstí projít i já a zavzpomínat na všechny oběti diktátorů v našich dějinách, včetně toho nynějšího. Vyzval Taraba nepřímo k účasti na demonstraci, která začíná 17.11. ve 3 hodiny na železniční stanici. No tak tedy ten pan Taraba opravdu, pokud nejedná na objednávku, tak jedná velmi málo zodpovědně, protože v lidech to vře všude a na Slovensku zejména. A někdy si člověk říká, že snad ten Matovič má za úkol lidi dostat do ulic a vyprovokovat skutečně nějaký krvavý konflikt. Že to snad musel dostat za úkol, protože ta opatření, která dělá a navíc způsob, jakým je vyhlašuje, jak komunikuje, jak se chová k těm lidem, tak nesvědčí o ničem jiném, než o tom, že buď úplně pozbyl zdravého rozumu, anebo má za úkol lidi vyštvat do ulic, aby se tam něco ošklivého semlelo a aby musela být potom požádána o pomoc nějaká jiná země. Konec konců na pomoc už tam měli
armádu nebo část lékaře, samozřejmě to jsou vždycky lékaři, kdo jiný, z Rakouska a dokonce i z Maďarska. Toto je velikánské nebezpečí na Slovensku, tak vážení a milí přátelé Slováci a Slovenky, víte, už jsem o tom hovořila několikrát, opravdu nechoďte na ty demonstrace, na nich se nic nevyřeší, jedině tam může dojít k něčemu velice, velice nepříjemnému, co může poznamenat nejen konkrétní lidi, ale i celé Slovensko, a to též platí i pro nás tady v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Nejsme jediní, kdo se bouří a nesouhlasí s těmi opatřeními, která jsou na nás uvalována naprosto zbytečně. Víme, už to nebudu opakovat, proč to je přenos řízení z Ameriky do Číny, kromě toho snižování spotřeby, to vidíte všude i zdravotnictví, to už se nevrátí zpátky. Jsem přesvědčená o tom, že to je záměr, abychom si zvykali na to, že prostě pro nás zdravotní péče už není v té kvalitě, v jaké bývala, a rozhodně ne na všechny úkony a tak dále, samozřejmě vzdělávání, debilizace našich dětí, to je jeden z hlavních úkolů, protože hloupí lidé se jim nebudou už schopni postavit, tak je to vymyšleno. Mimochodem, mám informaci, pamatujete si, jak jsem vám jednou říkala, že někdo potkal někoho víceméně náhodou, nějakého úředníka, a ten říkal, že děti nepůjdou do školy dřív než v dubnu. Tak teď už mám informaci, že si půjdou až 30. června pro vysvědčení. Není to samozřejmě ověřené, ale prozatím všechno nasvědčuje tomu, že nás pustit ven, taťka a mamka, vláda a parlament a pan prezident chtít nebudou. Dokonce si pro nás vymysleli takovou báječnou tabulku. To, když jsem viděla, tak opravdu jsem se rozčílila, ale neměla jsem na koho, tak to probublalo během chvilky. Tabulku, na kterou se každý den podíváte, tam jsou nějaké barvičky, jsou tam různé nějaké údaje a podle toho budete vědět, tak mám si vzít plynovou masku nebo můžu jít jenom v roušce, musím si obléct si skafandr, můžu vůbec někam zajít, smím si dnes zajít nakoupit nebo je to příliš nebezpečné a tak dále. Takže je vidět, že jsou na nás nachystaní po všech stránkách a že je to plánováno jako dlouhodobý koncentrák. Tomu už se ani nedá říci vězení. No, ale nejsme v tom sami. Poslyšte, co se dělo v Lipsku. Článek je ze serveru arfa.cz. Masivní demonstrace v Lipsku proti koronapodvodu. 40 tisíc lidí volalo, není žádná pandemie. Vraťte nám svobodu, lžete, je to jen chřipka. Obušky, dlažební kostky, hořící policejní stanice, desítky zatčených a raněných. Více než 40 tisíc lidí se shromáždilo v sobotu v poledne v centru Lipska, aby demonstrovali proti opatřením vlády kvůli údajné pandemii COVID-19. Docházelo ke střetům s policií, ale také ke rvačkám s levicovými extrémisty z hnutí Antifa. Ti se přišli porvat po zatčení své vůdkyně Liny N. Já už to dál číst nebudu, já jsem si teď uvědomila, že dnešním hostem Vladimíra Kapala je Zdeněk Chytra, tak ten o tom určitě bude mluvit a budou to informace z první ruky a ne jenom z nějakého serveru. A my tedy na závěr se podíváme do Spojených států amerických, kde, jak se zdá, to jde všechno stále lépe, lépe a lépe, na rozdíl od starého kontinentu, tedy Evropy, kde to jde od 10 k 5. Na Seznamu zprávy
vyšel dnes tento článek. Povolební šachy v USA. Na ministerstvu spravedlnosti padají rezignace. Boje po volbách ve Spojených státech se aktuálně odehrávají také na ministerstvu spravedlnosti i uvnitř republikánské strany. Za posledních několik hodin se situace v americké nejvyšší politice opět posunula o několik mílových kroků. Hlavní tenze se momentálně odehrává na úrovni ministerstva spravedlnosti a republikánského senátu. Jak Trumpův tým i samotný dosluhující prezident předesílali už v průběhu sčítání hlasů a prakticky ještě před uzavřením volebních místností, chtějí pokračovat ve volebním klání na úrovni žalob a soudů. V pondělí ministr spravedlnosti William Barr potvrdil, že stojí za Donaldem Trumpem. Vydal prohlášení, ve kterém nařizuje důkladné prošetření uplynulých voleb. Dal tak zelenou federálním prokurátorům, aby se zabývali stížnostmi na průběh voleb. Rychlá reakce přišla ovšem zevnitř samotné instituce. Richard Pilger, ředitel divize, která se právě porušováním volebních pravidel zabývá, rozeslal podle deníku The New York Times a serveru Politico e-mail svým podřízeným, v němž oznamuje rezignaci na svou funkci. Když jsem se seznámil s nařízením a jeho následky, musím bohužel rezignovat na funkci, napsal Pilger. Ten by jinak z této pozice měl na vyšetřování dohlížet. Podtitulek Výměna ministrů a podpora senátu. Další významný krok, který se udál na americké politické scéně, je vyhazov ministra obrany Marka Espera. Republikána, který kritizoval Trumpa za vyslání vojáků do ulic, kde se odehrávaly demonstrace proti rasové nesnášenlivosti. Ještě před volbami bylo jasné, že by Esper v případném obnoveném Trumpově kabinetu neměl místo. Přesto mnohé překvapil způsob i formulace prezidentova rozhodnutí. Trump totiž napsal na Twitter, kde i krok poprvé oficiálně oznámil, že Esprův post ministra obrany byl ukončen. Prezident však formuloval tweet tak, že do podmětu věty dal přímo jméno ministra obrany, proto jeho výrok vyzněl tak, že Mark Esper byl ukončen. Jmenoval také okamžitě jeho nástupce, kterým se stal Christopher Miller, ředitel Národního protiteroristického úřadu. Stane se tak ještě do ledna čtvrtým úřadujícím ministrem obrany pod čtyřletou administrativou Donalda Trumpa. Výrazný krok také podnikl předseda republikánů v Senátu Mitch McConnell. Ten se postavil za prezidenta a řekl, že má Trump právo na prošetření případných nesrovnalostí během voleb. Prezident Trump má 100% právo prošetřit podezření nebo nesrovnalosti a zvážit právní možnosti, řekl McConnell. Dodal také, že nechce poslouchat v uvozovkách lekce o tom, jak by měl prezident přijmout výsledky voleb od těch stejných lidí, kteří 4 roky strávili odmítáním výsledků minulých voleb. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer.